A já vypadám proti vám, fakt malinka tady. Nechcete si dát mě žužitli. Ne, dobrý, já jsem se zvýšil. Dobrý. <laughs> ne, že to je hrozný. <laughs> to se jde nahoru asi trošku. Dobrý den, dámy a pánové. Dnešním hostem na živém live streamu tak je Miroslav Kalousek. Vítám vás. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem včera, jako no, předevčírem, tak jsem mi podařilo rozbít v kuchyni hrníček. To mě se při... povede často. A byl to hrniček přítelkyně oblíbený, tak jsem z toho byl takový špatný a říkám já za to nemůžu. A no ona, a kdo za to může? A já říkám, Koloslo. Kalousek, pochopitelně. No vidíte, spousta lidí, který by vám to uvěřili. <laughs> <laughs> Vaše přítelkyně je určitě chytrá, tak tomu nevěřila. Jak tady to to vzniklo? Jako vlastně, kdy jste se s tím setkal poprvé? Bych... Dneska už je to vtip, jo? ale předpokládám, že to má nějakou historii. No, ta historie je v babišovské propagandě, která byla, musím říct, velmi účinná, protože jako když máte neomezené zdroje, tak ta propaganda většinou bývá účinná, protože si na to najmete i profesionály. A každý režim, který se snaží být autoritativní, tak potřebuje dvě zásadní figury. Jednak potřebuje toho moudrého vůdce, který vám zařídí to všechno dobré, co máte, protože jenom skazeněj je vám dobře, jinak by vám dobře nebylo. No a pak potřebuje toho arcilotra, toho úhlavního nepřítele, který může za všechno špatné, co se vám děje, i když vám zanášejí slepice, protože jenom skrze něj se vám eh, vyvede to špatné, jinak by vám špatně nebylo. A Babišovská propaganda si vybrala mě, což není samozřejmě v tom politickém ani osobním životě nic příjemného. Na druhou stranu je to vyznamenání, protože to logicky, se zaměříte na toho nejnebezpečnějšího nepřítele. No, když jsme teda u té propagandy, když jste to zmínil, tak já vlastně tady asi znáte tady tenhle ten obrázek. Hmm. Který vlastně sdílel Andrej, no Andrej Babiš různě po sociálních sítích a ukazuje, kdo naši zemi zadlužil nejvíc a vy jste tam jako úplně superhero, jako na prvním místě. Víte, to, na to můžu odpovědět dvěma způsoby. Ten první způsob je, že v absolutních číslech je to samozřejmě pravda, protože byla největší světová krize od druhé světové války. Kdyby se, to předělalo, kdyby se to předělalo na relativní čísla výdaje k hrubému domácímu produktu, tak by se naopak ukázalo, že jsem byl nejodpovědnější ministr financí na tom grafu. A druhá věc je nestoudnost té propagandy, která vás na jednu stranu neváhá špinit za to, když říká nesmyslné škrty, nesmyslné úspory. A stejnými ústy Říká nesmyslně vysoké deficity. Mm. Jako kdyby ty, kdyby ty úspory nebyly tak důsledné a tak úzkostlivé, no, tak ty deficity byly ještě vyšší. To na to nepotřebuje nikdo ekonomické vzdělání, na to stačí mít třetí třídu základní školy. Ale přesto ta propaganda neváhá naprosto nestoudně tyhle dva protichůdné argumenty používat oba. No a lidé, kteří mají spoustu jiných starostí, než přemýšlet o politice, tak, tak jsou ochotně a schopně oba dva ty negativní um, argumenty přijmout, aniž by se zamysleli nad tím, že může platit jenom jeden nebo druhý, ale oba dva platit nemohou. No, já jsem ale teďka slyšel jako argument od jednoho člověka, vlastně nebudu ho jmenovat, ale on říkal, že přece ale to je pravda, od té doby, co Andrej Babiš se dostal do vlády, tak máme um, rozpočet s přebytkem, no, což je asi jsme, jako dobrý, ne? To, to je věc, měli, za kterou bychom mohli pochvalit měli, měli jsme, měli jsme. Víte, tak nepočítáme kvartál. Ne, ne? ne, ale uh, víte, ani kdyby zítra, a ona bohužel asi přijde, když si přijde krize, nebo aspoň prudké ochlazení ekonomiky, a Andrej Babiš bude mít v tom rozpočtu deficit, tak já budu ten poslední, kdo ho za tu krizi bude vinit. Za to nebude moc, tak jako jsme za ní nemohli my. A úplně stejně on nemohl za ta dobrá léta, kdy mu foukal dozad dobrý vítr ekonomické konjunktury, kdy ta ekonomika rostla, kdy ta vláda aniž mohla, aniž musela cokoliv udělat, tak měla desítky miliard příjmů navíc roku na rok, často přes 100 miliard. Ale to, co mu strašně vyčítám, a i ministrině Šilerové vůbec rozpočtové politice té vlády je, že těch šest tučných let, a byly opravdu velmi tučné, nevyužili k tomu, aby ten rozpočet byl odolnější vůči tomu té budoucí krizi. A to, je už, to už je ve starém zákoně. Když Jozef vyprávěl faraonovi ten svůj sen o sedmi kravách tučných a sedmi kravách hubených, tak faraon ho poslech a těch sedm tučných let to zrní spořil, takže když pak přišla bída, tak měl plné sípky a jeho lid nehladověl, naopak ještě zbohatl, protože tu pšenici mohl prodávat. Zatímco kdyby se faraon choval jako Babiš nebo Šilerová, no tak pak, když přišlo těch sedm chudých let, tak bylo Ouvej. A to nás bohužel čeká. Oni těch šest skutečně tučných let promarněli. Tu odolnost proti té budoucí krizi výrazně snížili. Ta je ještě nižší, než byla v roce 2008 před uh, tou světovou hospodářskou krizí. A uh, ty peníze bohužel ani neinvestovali do modernizace a konkurenceschopnosti té ekonomiky. Ale teď Andrej Babiš má ten plán, ty ne? Ty se prostě, <clears throat> <laughs> opravdu, opravdu se o tom plánu chcete seriózně bavit? <laughs> ne, ne. Ne. Já se bavím o struktuře toho rozpočtu, která má úplně špatně nastavené priority. Která, je, která jakýkoliv negativní náraz v té ekonomice bude strašně špatně snášet, mm. protože ty příjmy najednou nebudou. Ale ty výdaje na těch desetitisíce státních úředníků, které mezi tím nabrali navíc na tu neuvěřitelně populistickou sociální politiku typu slevu na jízdného, ty výdaje budete muset platit dál. To je asi stejné, jako když dva lidé v domácnosti dobře vydělávají tak si naberou, vezmu si hypotéku, naberou si půjčky a najednou ten jeden onemocní nebo o, tu, o to zaměstnání přijde. Ale ty složenky chodějí dál. A s touhle totální nezodpovědností, co bude zítra? A s touhle bohužel Andrej Babiš pracuje a využívá jenom toho, že mu foukalo dozad 6 hmm, hmm. let dobrých ekonomických let, za který nemůže. Jako nebude moc za tu krizi, která možná přijde už za chvíli. Možná ne, doufám, ale možná ano. Ale... On se těch šest tučných let měl chovat odpovědně a on se choval totálně neodpovědně. Když jsme u toho Andrej Babiše, pamatujete si... Tady myslím vláda. To... Celá vláda se Rozumijeme. chovala totálně neodpovědně. Ale když, když jste, pamatujete si, když jste poprvé Andrej Babiše potkal osobně? To už je strašně dlouho. Možná déle než 20 let. My jsme, oba, my jsme oba, dva ve věku vašich rodičů, takže... Tak mě by zajímalo, kdy si jako pamatujete ten první styk s Andrejem Babišem a jak na vás působil v té době, protože byl v politice, byl podnikatel, že jo, bylo to v 90. To, to kládám. Já chápu, že, že po 8. hodině, ale přece jenom první styk s Andrejem Babišem, opravdu, <laughs> jste to myslel <myslovažený? laughs> vážně. Ne, to byl hloupý pokus o vtip. Zaznamenal jsem ho někdy v 90. letech, nikdy jsme nebyli ani přátelé, ani nepřátelé, prostě jsem zaznamenal, že existuje, to. ale jak dlouho, dokonce jsme si při nějaké příležitosti, já nepamatuju si, při jaké, začali tykat. Mhm. ale takže opravdu znám ho strašně dlouho, ale do té doby, než vstoupil do politiky, tak jsem ho tak jako vnímal. A kdo to tak byl, byl pro vás? Jaká, jako, jak, jste, jak jste ho vnímal jako postavu? Vníma, vnímal jsem ho jako jednoho z mnoha bývalých bolševických prominentů, kteří měli v roce 90 náskok, na rozdíl od jiných, a dokázali ten náskok využít k tomu, aby začali bohatnout. Takových je tady bohužel celá řada, to není jenom Andrej Babič. No ale teďka, když člověk na to kouká úplně nezná tu historii, tak se říká, teď Andrej Babiš byl podnikatel, co se měl jako co stýkat s politikama. Jak to, že ho vlastně znáte tak dlouho? Teď Ale tak při různých společenských příležitostech se scházíte s kdejakým podnikatelem. To na tom není nic proti ničemu. Jenom málo významných podnikatelů v téhle zemi neznám osobně. Plus znám osobně další desítky a stovky malých a středních. To, to... Andrej Babiš, tak, nebo respektive v knize od pana Kmenty, Boz Babiš, četl jste bo to? Zatím ne, ale určitě musím. Ale víte, zase po těch 30 letech české politice nevěřím, že se tam dočtu něco nového, <laughs> <laughs> ale přečtu si to ze zájmy. jste jí měl napsat teda sám tu knížku v tom případě. <laughs> to nemám v úmyslu. Já si myslím, že kdybych napsal paměti opravdu Těch 30 let, a ta služba pro stát dneska už představuje 8 let státního úředníka a 20 let ve sněmovně a ve vládě. Takže ty paměti by mohly být zajímavé, nicméně já patřím k těm, který tvrdí, že to, co bylo někdy vyřčeno mezi čtyřma očima, nebo to, co člověk slyšel jako státní úředník od svých nadřízených, to se prostě nezveřejňuje. Takže ty paměti, když bych tam tohle napsal, tak by to mohl být bestseller. Ale já bych to tam napsat nemohl, protože s tím tohle pravidlo. Mám pro vás a, název, jak, jak jsem se a, nemýlil v politice. A, a pak by to byla velmi nezáživná kniha. No. Nemám, nemám rád paměti politiků a ještě méně paměti státních úředníků, kde se dopouštějí těžké indiskrece a zveřejňují něco, co slyšeli třeba na ministerských poradách. To se prostě nedělá. Hmm. No, každopádně pan Kmenta tak napsal o setkání s panem Andrejem Babišem, když koupil vlastně mafru. A Andrej Babiš tak řekl, cituju, mě donesl lobista Michal Kuzmiak jak Miroslava Kalouska už v roce 1994 do pohádky v Roháčově ulice, což přibyla nějaká hospoda vedle sídla Agrofertu. A Andrej Babiš dal dodává. A co? Všechny je znám, proč bych je neznal. Tak to je zajímavé, že Andrej Babiš se na to vaše první setkání pamatuje. <hým> to je absurdní. V roce 1994 jsem byl náměstek ministra obrany. Andrej Babiš v té době neměl sebe menší zájem, nebo se nijak nepohyboval kolem, se nějak nepohyboval kolem ministerstva obrany. Tohle je prostě žvást. To můžu, jestli je to na rok 94, tak mohu jasně říct, že to je žvást. OK. Mám tady ještě vaši citaci, která s tím možná trošku souvisí. Vy jste pro aktuálně řekl, že je rok 2004, střecha hotelu Aria, kde mi Andrej Babiš řekl, že se vybrali tři mladé, mladé nadějné politiky každého z jiné strany, pana Grosse za sociální demokracii, pana Langra za ODS a vás. A že prý uh, stojí o spolupráci, že bude kompenzovat politickou kariéru s tím, že politická rozhodnutí ve prospěch Agrofertu jsou samozřejmostí. mám tomu rozumět tak, že jste se teda v roce 2004 se s váma setkal Andrej Babiš a nabízel vám nějakou to spolupráci už, To už, to už vás není na ten oběd si samozřejmě pamatuju. A to bylo v době, kdy jsem byl předseda KDU ČSL. A Andrej Babiš měl zájem jak v ODS, tak v sociální demokracii, tak v KDU ČSL mít své želízko v ohni. <kly> Tenkrát se mi netajil a nikdy jsem nezjišťoval, co je na tom pravdy, že v ČSSD je to pan Gross, že v ODS je to pan Langer a měl představu, že v KDU ČSL to budu já. A ten oběd skončil tak, že jsem si ho zaplatil a od té doby jsme se neměli rádi. Co, co vám je. nabízal na soustřed, Co tam? O čem jste se vlastně bavili? Jako, jak probíhá takové setkání podnikatele a politiků? On mi neustále snažil říkat, že by potřeboval mít stálou politickou podporu. Je to on, tím, jak byl zaměřen na na státní dotace, na to, jak bylo důležité, aby legislativní úpravy vyhovovaly jemu podnikání, tak to bylo celkem logické. No a slíbil, že když mezi námi bude úzká spolupráce, takže on má zase dostatek instrumentů na, na pozitivní politické PR. No, ono to PR něco stojí a, a vyžaduje i nějaké ty, ty, ty kontakty. To byl podnikatel, takže to, který stojí v zákulisí, jak mohl to, dělat PR politické? Já si myslím, že politické PR představuje určité náklady, nebo poměrně značné náklady. Jo. No a to ten podnikatel je schopen zajistit. <coughs> nebo alespoň to, to tenkrát tvrdil. A já jsem nepochyboval o tom, že je schopen to zajistit, ale já nemám rád těsnou krku. A on neustále říkal, my bychom potřebovali. No to jsme si tykali, tak, tak já jsem mu říkal, počkej, hele, a, a kdo je to my? My jako Pluralus Majesticus, Andrej Babiš, nebo my STB, nebo my KGB, jak to umím rozumět? No a no, takže chápete, že ten oběd skončil velmi chladně. No, ostatně pan Kmentále ten ve svých knížkách tak rozvíjí hypotézy o tom, že nějaké peníze ve výsledku do ODS a sociální demokracie tekly směrem pod Andreje Babiše. Jak se na tyhle z hypotézy koukáte? Já na to nemám žádný důkaz, takže to nemohu potvrdit. Současně jsem jako opoziční politik prožíval to období opoziční smlouvy. V tom období opoziční smlouvy Andrej Babiš významně posílil svoji pozici. Tam je, tam je ten moment, kdy najednou získal celý Unipetro. Na jedenáct měsíců mohl tam dělat cokoliv. A pak ho zase tomu státu vrátil. <laughs> Myslím, že to byl asi největší kšef jeho života a jedna z, nej, z nejnevýhodnějších operací pro český stát. A tohle něco takového se mohlo stát jenom za opoziční smlouvy. Takže obě dvě strany opoziční smlouvy, pokud z toho nějakým způsobem profitovaly, tak, tak by to pro mě určitě nebylo žádné překvapení. A oni ale ohledně toho Unipetrolu, tak se tam nějak porafali s, s Milošem zemanem, ne? Byl, že man potom bral jako podraz, že, že si ho nenechal, že ho tomu státu vrátil. Mhm. Ale už jenom ten fakt, že i když jeho nabídka byla méně výhodná, tak ho dostal on. A že s ním 11 měsíců mohl dělat, co chtěl. Včetně personálních opatření, obchodních vztahů, včetně detailního prohlédnutí celé té firmy. 11 měsíců mohl ten Unipetrol vysávat, po případě si tam nasazovat své vlastní lidi i své vlastní procesy tak, jak potřeboval. A po těch 11 měsících ho k tomu státu vrátil bez jakékoliv sankce. Tak to je jedna z největších ekonomických zločinů, který se tady stál za těch posledních 30 let. Poslední otázka k Androvi Babišovi. Kdy jste se viděl naposlat? Na ve sněmovně. <laughs> tak jste se osobně bavili na Mezi čtyřma očima třeba? <coughs> mezi čtyřma očima už dlouho ne a já k tomu nevidím ani žádný důvod. Váš, o, vlastně, já nechci to říct, jestli je to vaše dítě, jestli to 09 je vaše dítě, když to takhle řeknu. Takže když něco založíte, když se vám to povedlo třikrát dostat do poslanecké sněmovny, tak k tomu jistý ocovský vztah mít musíte Byť samozřejmě to dítě po čase se potřebuje emancipovat a tatínek by mu kolikrát rád napráskal, ale nemůže, protože dítě už je dospělé. Mě by zajímalo ten název Top 09. Ten není dobrý, co? Proč? Mně se líbí. <laughs> <Nevymysle>, <laughs> protože, nevymysle... jak, jak říkal Marek Prchal na jedné přednášce, že vlastně Top 09 je název, který. Má aktuálnost jeden rok. V uh, roce 2009. To, tak já jednak, prostě, Marek Prchal pro mě není autorita, promiňte. Ne, ne ale on je jako marketák dobrý, ne? Já si myslím, že profesionál ne. je to dobré, ale jakýkoliv profesionál bez jakýkoliv etických a mrevních zábran pro mě nemůže být autorita, i kdyby to byl genius. A, o... a pardon, lidé, co pracují třeba pro TOP 09 jako marketingoví strategové, tak ti taky nemají morální zábrany? Já si myslím, že mají, protože nám, protože nás opravdu, ne, protože nám opravdu neradí zprostě lhát. A lidé, kteří pracují pro řadu jiných politických stran, prostě mají své zábrany. A lidé, kteří pracují pro André Babiše, nemohou mít morální zábrany. To prostě nejde. Kdyby je měli, tak pro něj nemohou pracovat. A, a co se toho názvu týče? Co se toho názvu týče, uh... Ten název je odkazem na tu historii, že v roce 2009 určitá skupina lidí, což byl ten přípravný výbor, řekne, tu politiku je potřeba dělat jinak a my tady chceme jasnou pravicovou konzervativní stranu, která je ale proevropská, protože konzervativismus nespatřujeme v tom, že budeme hledat cestu do Ruska a že nebudeme chtít být součástí pevného jádra Evropské unie. Jste dneska pořád volič TOP 09? No, jak vás to vůbec mohlo napadnout, že bych nebyl? <laughs> vy, si, no. vy si myslíte, že bych mohl pro tu stranu pracovat, a já si myslím, že pro ní pracuji ze všech sil. Kdybych ji nevolil a kdybych nevěřil v její lepší zítřky. Dobře, tak to byl takový chyták. Protože no. proč byste nekandidoval na předsedu jako tomu? Já nerozumím, když teďka byla ta možnost. Protože jsem si přál za předsedu Tomáše Černína, podporoval jsem ho. Je to je odpověď na otázku, mě... koho jste si přál, ale ta otázka přál jsem je, si... proč jste vy nekandidoval. Protože jsem si přál pro danou situaci o, tuho nejlepšího možného předsedu pro tu stranu, kterou jsem založil chce, chci, aby byla úspěšná. A když jsem si analyzoval, kdo by byl ten nejlepším předsedou pro tu danou situaci, třeba to bude za dva roky jinak, já nevím, ale pro tu danou situaci podle mého názoru byl nejlepším předsedou Tomáš Černín, lepší než Miroslav Kalousek, no tak proč bych neměl si přát toho nejlepšího pro tu stranu. No, to, to je celkem logické. E, dopadlo to. Osm hlasů zvítězila paní předsedkyně Pekarová Adamová. Tomáš Černín je první místo předseda, takže ono to v zásadě nemohlo dopadnout až tak špatně. Já si myslím, že to dopadlo dobře. Máme kompetentní předsedkyni, jsme jediná parlamentní strana, která má v čele ženu. Tomáš Černý je první místo předseda. Já se jim snažím ze všech sil pomáhat. Netrpím pocitem, že člověk musí být předseda, protože je nejlepší trpím pocitem, že mám mnoho co říct a že mám mnoho co dát, ale prostě umění řídit znamená postavit ve správný čas na správné místo správného člověka. Hmm. A to v danou chvíli třeba nemusí být ten úplně nejzkušenější nebo ten úplně nejchytřejší, což si nemyslím, že jsem, ale prostě vždycky je to otázka tří parametrů. Správný čas, správné místo a správný člověk. A musí se trefit ve všech těch třech parametrech. A ještě trošku štěstíčka, jak říkají fotbalisti. No, tak to. <laughs> no, ale já jako zase několikrát jsem slyšel názory, že lidé by volili to 09, kdybyste byl vy předseda. Předkali jste se s tím s tím? Mnohokrát, ano, samozřejmě. Ale současně vám spousta jiných lidé, lidí řeknou, kdyby vy jste byl předseda, tak my bychom vás volit nemohli. Je to prostě silné osobnosti, já se za silnou osobnost pokládám, mají za sebou, mají za sebou své příznivce, pro které to vlastně děláme, protože kdybychom je neměli, tak nemáme důvod to dělat. A mají i fanatické odpůrce. Pak jsou, jsou, okamžiky, kdy je, kdy je lepší, když ty emoce třeba nejsou tak silné. Třeba ty příznivci nejsou tak, tak pevní, ale těch odpůrců zase není tolik a nejsou tak slepí vůči jakýmkoliv argumentům. Vy jste o paní Pekarové pro Doník 15 řekl, u Markéty mě trochu mrzí, že její výroky o kandidat kandidatuře v sobě obsahují rozpory, které neunesou test pravdomluvnosti. Co jste tím myslel? Uh, tak v té vnitrostranické kampani kdy všichni pronášeli výroky, proč kandidují a jak by kandidovali, tak a některé Markétiny výroky si navzájem odporovaly. Mohl platit jeden nebo druhý, nemohli platit oba ale byla to volební kampaň a já to pokládám za uzavřené. No a Markéta zase na vás reagovala, že uh, já nebudu říkat, tak já tady nebudu říkat, že i některé výroky Miroslava Kalouska by možná neustaly ten samý test. To je škoda, mohla to říct. Já si myslím, že by obstály, ale když to neřekla, tak to ani nemůžeme posoudit. Mě, mě by zajímalo, jestli je dobrý tady tyhle vnitrostranické jako spory vlastně ventilovat do médií. A musím říct, že vy jste se začal v tom Tom. Já vůbec ne, v tuhle chvíli nemám, nepokládám za smysluplné, abych vám teď jako říkal, kdo si začal. Vy jste vybral v nějakém časovém úseku nějaké dva výroky a je to absurdní. Prostě v té straně se vedla diskuze o tom, kam by měla být směřována, kdo by ji měl vést. A ta diskuze je uzavřená, dopadlo to dobře a analyzovat tady půl roku staré výroky, které padaly ve volební kampani, nedává sebe menší smysl. Už jste si to vyříkali, jinými slovy. I kdyby ne, tak to prostě nedává žádný smysl. To je důležité, co je před námi, ne to, co bylo před těmi volbami. A vyříkali jste si to? I kdyby ne, tak to nedá. <laughs> samozřejmě že ano, ale prostě je to, je to naprosto podružné a je to hlavně to, nemá to vůbec žádný význam. Ani praktický. No ne, tak má družitý. to význam v tom, že jste řekl, Ta... že TOP 09 je vaše dítě, takže předpokládám, že v okamžiku budeš předsedou. TOP 09 je, je moje dítě, já si tudíž samozřejmě pevně, pevně věřím, doufám, že paní předsedkyně Adamová bude úspěšná předsedkyně a jsem v tom pomáhat ze všech sil. A myslíte si, že bude úspěšná? Kdybych si to nemyslel, tak to nedělám, protože bych měl pracovat na něčem, kde bych se domníval, že to nemá šanci na úspěch. Vy jste byl předseda KDU ČSL a poté tak ta strana měla pozitivní výsledky ve volbách. Založil jste to 09, která se dostala snad s nějakýma 16% do sněmovny. To znamená, že jste určitým způsobem politický strateg v tom, že umíte vidět, jak ty strany před těma volbama fungují, kde jsou ti voliči a umíte jako nad tím přemýšlet? Tak snad ano, jsem prostě minimálně 20 let, politika mě zajímala vždycky jako státní úředníka, minimálně 20 let jsem profesionální politik, Stál jsem v čele dvou politických stran. koneckonců volební výsledek KDU ČSL, který ho dosáhla v roce 2006 se mnou, od té doby už nikdy nedosáhla. Hmm. Založil jsem politickou stranu, která se třikrát po sobě dostala do Poslanecké sněmovny. Tak snad o tom něco vím. No a mě no. by z, tohoto, z toho právě vašeho postu zajímalo jakou strategii, tak vidíte v té současné situaci těch stran. Máme tam tři velké strany plus víte, hromadu malých a je to taková zvláštní situace. Víte, ty kulisy se strašně změnily. Kdybychom měli jednu velkou stranu, dvě menší a hromadu malých a všechno to byly politické strany a byla to jejich volná soutěž, a tak se vůbec nic neděje. Tak je to v pořádku a může to tak být. Ale ono to tak není. Ona... A po, tě, po těch dlouhých letech, kdy fungovalo to, co konec konců máme v Ústavě, že politický systém je založen na volné soutěži politických stran. Tak do té volné soutěže politických stran vstoupil subjekt, který ani tak není politickou stranou. Jako druhou nejbohatší podnikatelskou strukturou v České republice s obrovským ekonomickým a mediálním vlivem. A to je subjekt, který samozřejmě v té volné soutěži. Tomu se potom velmi špatně konkuruje. Takže najednou tady nemáme volnou soutěž politických stran, najednou tady máme x stran, některé více extremistické, většinou demokratických, a do toho jedna obrovská oligarchická struktura s neomezenými prostředky. Takže ta úvaha je jednoduchá. Ty demokratické strany by neměly dovolit ta oligarchická struktura dominovat. Já to rád přirovnávám k fotbalu. Když bude hrát Sparta proti Slavii, včera bylo derby, když bude hrát Sparta proti Slavy, tak by asi divákům přišlo velmi divné, kdyby najednou těch 22 hráčů začalo hrát na jednu bránu. A asi by to nebyla ani žádná legrace. Ale kdyby najednou k tomu hřišti, kde hrajou ty dva týmy proti sobě, přijížděli buldozéry s cílem to hřiště rozvorat, mm -hmm. a vyměnit rozhodčí za svoje, a měnit pravidla, říct, my budeme hrát ten fotbal, ale vedle toho, že budeme hrát ten fotbal, tak taky budeme psát pravidla, během hry je přepisovat, budeme svými vlastními rozhodčími kontrolovat, jestli se ty pravidla dodržujou a budeme držet v ruce silné nástroje, aby se psalo, že je to krásný fotbal a že je to fér. Tak pokud by se tohle stalo na tom fotbalovém hřišti, tak bych naprosto chápal jako divák, že těch 22 hráčů se spojí a řeknou, tak, tak to ne, tady končí prostě fair hra, to není hezký fotbal a my ti tohle nedovolíme. A tohle já myslím, že se musí stát to samé v té politice, že prostě ta volna, že ty, kteří věří na tu volnou soutěž politických stran, se musí do té míry spojit, aby to nedovolili, Uh, aby tady byl někdo, kdo si sám určuje pravidla, sám si je vykonává, sám si je kontroluje a sám má ještě tu moc kontrolovat, co se o tom píše a říká. A co, když těch hráčů není dost? Co se to můžou postavit? Tak to špatně dopadne, ale uh, já pokládám za svou povinnost to nevzdávat. A nebylo by lepší vymyslet nějakou strategii, která ne nespolehá no. na tuto uvozovkách náhodu? to není náhoda. To samozřejmě dobře to dopadne tehdy, když budeme mít strategii a budeme podle ní postupovat. Já říkám, že mám nějaké náměty a návrhy, ale říkám je, říkám je uvnitř své strany a nejsem lídr na to, abych mohl proto, abych mohl říkat těm ostatním lídrům, pojďme tudy. To je teď otázka lídrů těch politických stran. Ano, měli by mít společnou strategii. Jsem si tím jist, jsem ochoten jim v tom pomoct všemi svými zkušenostmi, energií i přemýšlivostí, kterou jsem schopen, ale nemám právo tu strategii definovat a už vůbec ji styčit, protože nejsem lídr. Upřímně, vlastně já na podobné otázky tak jsem se ptal tady už několika lidí mm -hmm. a ta odpověď je pořád vlastně podobná, taková neurčitá. Já chápu, že jsou nějaké strategie, které vy si jako zákulisně říkáte. Ale na druhou stranu, já jsem trošku nejistý a já bych vlastně chtěl slyšet, já, já mám dojem, co Dobře, vidím, já vám že řekl, ta strategie vám řekl, není, jako, že vlastně řekl, je to jenom takový Já vám řekl, co si myslím. Já se domnívám, že jsou jenom dvě možnosti. Že buď vznikne jedna volební strana z vůle politických stran od středu doprava ve které se všichni schromáždějí. To znamená ODS, Katopka, Starostové, KDU. Samozřejmě. Ve které se všichni schromáždějí a pod tímhle novým společným, pod touhle novou společnou střechou půjdou spolu do voleb, kde jasně řeknou svým voličům, my jsme tohle založili jako účelový vehikl na určitý čas. Mezi námi jsou zásadní programové rozpory, které se týkají třeba zahraniční politiky, vztahů k Evropské unii. Ale jsme schopni prostě další čtyři roky tyhle, pro, tyhle rozdíly překročit, protože teď se tady bojuje o patrový, o tu vyšší prioritu. A jdeme s vítězným projektem ubránit právní stát a liberální demokracii. To je jedna možnost té je strategie. Druhá možnost je, že těch pět um, demokratických subjektů, které jsou teď v opozici, nepočítám tam samozřejmě komunisty a SPD, který taky tvrdí, že jsou v opozici, ale jednak je nemám za demokratické, jednak nejsou až tak v opozici, že těch pět se nějakým způsobem dohodnou a půjdou do voleb v koalicích tak, že ty subjekty budou maximálně dva. To je druhá varianta. Fungovat může jedna i druhá jestli to dopadne tak, že to dopadne tak, že těch pět subjektů půjde do voleb samostatně, tak je to totální selhání jejich historické úlohy i selhání jejich lídrů. Vy teďka hodně kritizujete vládu za to, jakým způsobem bojuje s koronavirem? Prechalová poutová komunikace, ale teď to chce krizovou komunikaci. Vaše generace, té mladé generaci, který ukradla budoucnost? Všichni vědí, kdo je to Greta Thunberg. Vy jste a. vlastně názorově a ideově na podobném nebo stejném bodě jako třeba Václav Klaus Mačí. No to v žádném případě. Tam jsem jednou profackoval drzého zprátka. A zval na mě kalusku, ty s*** mě, my tě oběsíme s celou rodinou. Ahoj, zdravím i hosta. No cože poslal? 50, 50, korun. Vám nebo mě? Můžeme se podělit, jestli chcete. <laughs> <laughs>